Vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí milovnice léta, letních materiálů, no a ty, které ještě čeká dovolená, už se těšíte, v hlavě se balíte a chystáte si nějaký krásný kousek, ať už do hotelu, nebo třeba k pláži někde, tak ty z vás zbystří, protože za mnou je kolekce Kira. Tu vidíte v těch nádherných červených odstínech. I hned si řekneme, proč jsem ji zařadila tady, kde jsem ji zařadila a proč mluvím o tom, že je vhodná právě na ty nejvyšší možné teploty. A co ještě nemůžete vidět, tak je tady Tova. Tova má pod kolekci, kterou navrhuje nebo je spoluautorkou Radka, takže na štítku najdete Tova Resort by Radka. Je to jejich vlastně blogerka, která zrovna nemá míry 34 velikosti. Je to žena, která nosí 42, je plnějších tvarů, takže si všimněte u nás na www.lagabriela.cz právě této nádherné modelky, která má plnější tvary a můžete vidět, že i tyto kousky, které mám třeba na sobě právě teď já, může nosit žena kypřejších tvarů nebo žena jako jsem já. Takže můžete to takto krásně porovnat. My samozřejmě s kolegyňkami jsme vyrazili ven a udělali jsme video, které doufám, že vás bude nejenom inspirovat, ale hlavně také bavit, protože léto je o tom si ho prostě užít. Takže užívejte krásných materiálů a pojďme si ukázat hned další video. Thank you.
Šaty, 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 šaty. Kdo by nechtěl na léto krásné šaty, které mu hlavně padnou? Takže tento díl budeme věnovat trošičku zaměření se, jaký typ postavy a jaká energie do jakých šatů je ta ideální, ta vhodná. Vždycky poslouchejte sami sebe, protože jakmile zaplesáte nad něčím tady vnitřně, tak je jasné, že je to váš kousek. Ideální je samozřejmě navštívit nás na Ostrožné 38 a zkusit si ten pocit, když si to oblékáte, ty šaty, to absolutně víte, že jsou vaše. A tyto šaty, které mám já na sobě, jsou geniálního střihu a proto s nimi začneme. Protože jsou zavinovací. Zavinovací šaty jsou výhodné pro všechny typy postav právě proto, že oni se mohou vázat takto do středu, takže zdůrazníte partii pasů a tvarované postavy si mohou korigovat míru zavinutí právě i na poprsí, na ty tvary a oni krásně, nenásilně obemknou ty tvary, ale neorýsujou nic. Takže v tom je výhoda těchto materiálů, těchto splývavých materiálů a těchto střihů. Véčko prodlužuje krk. A teď tady na druhé straně mohou být typy postav jablíčku, které říkají, a co to bříško, když já se to tady jako převážu. Tak si to nevažte vepředu, zavažte si to tady vzadu, zavažte si to prostě jinam, ten uzlík nedávejte do té partie toho bříška. A najednou uvidíte, jak to funguje skvěle i na ty postavy jablíčko. Co je úžasné na těch šatech je, že sice máme dlouhý rukáv v trendy, takovém balónovém efektu, zakončený gumičkou. A ta gumička je úžasná v tom, že když si to takto zakasáte, můžete dát náramky, můžete ukázat to nejtenčí místo, tím je zápěstí na té ruce. Takže vidíte, že ty šaty mají mnoho podob a pořád máte kryté třeba partie ruky, takže to je taky fajn. Délka pod koleno, to znamená délka ideální, šaty, které mají nádherný vzor. Já bych řekla, že všechny typy sofistikovaných žen, které milují zlaté šperky, milují zdobení, milují prostě něco jinak, tak si přijdou na své a ať už si na nožky dáte lodičky a půjdete takto na svatbu, anebo si dáte prostě žabky a půjdete na pláž, tak vždy to bude vypadat perfektně. A za mnou, respektive nade mnou, jsou dvě novinky v oblasti bot. A tady můžete vidět, že to jsou právě boty, které já bych vřele doporučila k tomuto typu šatu. Kov. Kovy jsou skvělá volba právě proto, že se hodí ke všemu, ale dodají punc nějakého luxusu, nějaký ten odlesk. Když jste opálená, máte opálenou pokožku, tak na noze ty kovové odlesky vypadají velmi hezky. Takže nejenom, že hezky vypadají, ale teda vidíte to pohodlíčko, že je to nízký podpatek. Ženy třeba z Prahy, ženy, které mají kostkované dláždění v městech, tak mi řeknou, tenká podrážka, ach, to cítím každý kámen. Nebojte se. Mám s tím zkušenosti v Opavě, jsou taky hodně kočičí hlavy, jsou tady hodně jakoby nerovnosti, není to tupně hladké, tak tady toto zaručeně chytá všechny ty drobné kamínky, nebudou vás bolet nohy. Já v nich chodím celý den v práci tady v těchto typech podrážek a musím říct, že jsou to jedny z nejlepších bot, i když vám třeba natékají nožky, tak ta kůže je jemňouká, ona se krásně propracuje. No a když už bychom jeli teda na dovolenou, nebo chceme být víc glamour, nebo na tu třeba svatbu, kde ta výška trošičku toho podpatku je fajn, tak vřele doporučuji tento model. Vy už ho znáte ve fuchsiové, vy už ho znáte v černé, no a tělová, ta prodlouží nohy do nebes. Je to takový ten odstín camel, takže vidíte, že k těm šatům, k tomu zlato černému zdobení a tak dále, tady je zelená, růžová, bordo, to jsou překrásné barvy, takže potom můžete si hrát i s kabelkami, například od Elegy, tam vypíchnete nějaký výraz, výrazný odstín a jdete na to. Od černé až po bordo, až po odstíny růžové. Takže to je krása, krása, krása v oblasti šatu a pojďme na další.
Šaty trošku z jiného soudku, kaskády. Velmi oblíbený a moderní střih v téhle době jsou kaskády, to znamená několik pater šatů, které se dolů rozšiřují. Výborné na léto právě proto, že vlastně partie ramenou a tady ta horní partie, tam ta látka jakoby se chytne, no a pak už necítíte vůbec nic. Tova, proužky, krása v podobě tady těch vsadek, já to takhle přiblížím, protože ono to možná úplně na první pohled nejde vidět a na těch fotkách také ne. Takže v každé té kaskádě máte krajkovou vsadku v černé barvě. Je to nádhera, ženy, to je jako dech, velmi příjemný materiál. Je to pro ženy, které mají rádi spíše ne kytičky, ne volánky, takový ten trošinku jiný styl. Líbí se mi i detaily v podobě tady těch mušliček na těch šňůrkách. Je to prostě něco trošičku jiného, takže jde vidět, že se přemýšlelo. Jinak, když jsme se bavili o praní, tak je tam schválně karabinka, takže když to budete prát, tak pak sundávejte tady ty mušličky a ty ozdoby, ať vám v pračce neudělá nějakou neplechu, takže proto je to na karabinku, abyste to sundali, pak to vyberete. Když jsme si povídali o těch střízích na ty postavy, tak tady máte jeden z nejvhodnějších střihů právě na typ postavy, kdy potřebujeme schovávat trošičku bříško. Takže když jsme jablíčko, tak schválně záměrně ta délka je trošinku kratší. Prosím vás, já to vždycky říkám, ale já mám všechny šaty kratší, než budete mít vy. To byste museli měřit 1,76 m, aspoň abyste to měli stejně jakoby krátké, jako mám já. Takže bude to dlaně nad koleno, já to mám dvě dlaně nad koleno, protože prostě tu postavu mám trošičku jinak udělanou, takže to mám hodně kratonké, ale menší ženy jásají, protože pro ně to bude právě ta skvostná délka. Kapsy jsou samozřejmostí a vidíte, že zase opět gumička zakončující, třičtvrteční rukáv, takže zase můžu nadloketní klidně udělat, jako můžete si s tím hodně hrát. Typ postavy jablíčko vřele doporučuji. Všechny ženy, které milují tento uvolněný look, uvolněný styl, tak to je přímo pro vás tento model. A protože tyto střihy milují i ženy s větším poprsím, tak tady ano, protože je tady opět protažená ta linie do V. Dávejte si pozor na tyto typy šatů, které jsou hodně u krku. Tam potom, když máte větší poprsí, tak samozřejmě si zbytečně přidáváte trošičku opticky. Tady se zvedáme do výšky vlastně, ten krk, vyzvedáme se obecně do výšky a trošičku nás to zeštíhlí. Máme zkušenosti s kolegyňkou Janou, která je trošičku drobnější, ale tu postavu má tvarovanou a ona tento typ šatu prostě zbožňuje. Takže zase šaty, které jsou hodně, hodně univerzální, jenom ty ženy, které milují vyštíhlenost, tak samozřejmě ten model před chviličkou byl pro ně vhodnější. Tento je takový uvolněný, hravější, do těch nejparnějších letních dnů vhodný. No a pojďme si podívat ještě na jedny šaty, které teda vyloženě, nebudu předbíhat, uvidíte. Šaty lehké jako dech, šaty velice, velice krásné do párních letních dnů a pro milovnice černé je víc než luxusní kousek. Samozřejmě u tohoto typu šatu si na to musíte troufnout. A troufnout myslím tím hlavně vnitřně, aby vy jste byli OK s tím, že jste hodně odhalené. Takže je to na vás, jestli si troufnete takto do města, anebo spíš tyto šaty zabalíte na dovolenou. Každopádně lehčí šaty na sobě mít už nemůžete. Je to jemná, jemňonká viskóza, která jenom tak pluje ve větru. A když mluvím o tom, že je to do horkých párních letních dní, a vy řeknete, oni jsou dlouhé, tak sice jsou dlouhé, ale mají takhle vlastně krátkou verzi a tady tyhle dva díly, zadní a přední, jen tak pofukují ve větru. Takže jsou vlastně velmi, velmi vzdušné tyto šaty. Nahoře odhalené, tady průstřihy, ale tak chytře, aby i ženy, které třeba nemají 20 let nebo třeba nemají 34 velikost, tak aby je mohly nosit. Jo, že tady tyto partie máme často ještě jakoby hodně pěknou, takže kryjeme tu partii toho bříška, tady je to rafinovaně udělané. Můžete samozřejmě přidávat spoustu šperků, nechat to v přírodně černém tónu a dovolit si vlastně tyhle ty boty v těch kejmel odstínech.
anebo jít do třeba úplně sporty looku, sportovních bot ve stylu černých sandálů, je to o vás. Tento střih je velmi vhodný na útlý sloup, to znamená ženy, které mají spíše chlapecké tvary, anebo na ženy, které si troufnou, mají tu tvarovanou postavu a nevadí jim vlastně ukázat. Není to úplně dobrý model na klasické jablíčko, takže kdo je jablíčko, tady úplně nedoporučuji tento typ nosit. Tak, řekli jsme si pár fíglů vtipu. V podstatě, když si budete vybírat vy šaty, tak pamatujte na to, že čím je vaše postava hranatější, to znamená, já jsem třeba více ostrá, více mám ostré rysy, tak tím víc vám budou slušet věci z tkanin, ne z úpletu. To znamená pevnější materiály, klidně trčavější střihy, jakoby víc dramatu do toho. A když jste žena tvarovaná, která má klasickou přesýpací hodinu, tak vám naopak budou slušet věci splývavé, takže když je to pevná tkanina, tak ať to splývá. A potom věci pružné. Například já v pružných šatech až tak dobře nevypadám, právě protože to nemám takzvaně čím vyplnit, nemám ty tvary. Když to vy, když jste tvarovaná, tak když budete mít na sobě právě ty pružné šaty nebo třeba ty zavinovací šaty, tak naopak ukážete ty své přednosti. Pamatujte, že vždy je to o tom ukázat to, co je na nás nejkrásnější a trošku potlačit to, co třeba úplně není top. To znamená, ano, nelíbí se mi moje bříško, mám třeba doma 4 děti nebo i jedno dítě, ale prostě to bříško tam už mám, no tak ho nebudu vystavovat v obtáhlých šatech, které jsou vhodnější na typ postavy, který třeba to bříško nemá, že jo. Zvolím si střih, který je třeba řasený mírně nebo překládaný. Všechny překlady, různé vody a takové věci přes to bříško vám dovolují si dopřát ty šaty, které byste v hladkém modelu vlastně mít až tak nemohli. Samozřejmě můžete si vybírat, co chcete, ale jde nám o to, abyste vypadali skvěle. Velmi, velmi dobré pro ty postavy jablíčka jsou třeba i empíry, které vlastně jsou mírně zvednuté, ty pasy. Takže nejsou přetnuté ty linie v tom pase. Tam jde o to, aby u typu postavy jablíčko nedocházelo k přetnutí linií v té nejširší části, a to je vlastně ten pas. Má krásné nohy. Ukazujte nohy, ukazujte ruce, protože většinou má krásné paže, takže pro vás jsou velmi vhodné šaty bez rukávů a třeba splývavé, buď z šikmo stříženého materiálu, nebo právě s tím empírkem. Naopak, jste ženy tvarované, no tak to ukažte, pro vás jsou pásky velmi vhodné, pro vás jsou různé přetnutí v pase velmi vhodné, klidně právě i ty cutout, to znamená tady tyhle ty různé průstřihy, anebo zavinování, prostě ta definovaná linie je velmi, velmi vhodná. Ve chvíli, kdy si vezmete rovné šaty, já tady za mnou už ukážu, velmi vhodný střih pro typ postavy jablíčko je třeba tento, kde ta linie je rovná, je tvarovaná těmi zášivky a vlastně máme výstřih do V. Ano, díky Včku mohou nosit i právě přesýpací hodiny, ale u přesýpacích hodin je často krásné, když tam dáme ten opasek a definujeme tu postavu. Ještě jsme si neřekli třeba vhodné šaty pro ty postavy trojúhelník na špičce. Trojúhelník na špičce, to znamená širší ramena, většinou i poprsí a úzký zadeček, to znamená fakt jako, je to disproporce značná, kdy tady je to široké a dole je to úzké. Pro ně jsou právě velmi, velmi vhodné šaty, které jsou takto jako víc do roviny, že splývají, že jsou jakoby do roviny, ne do A. Jakmile oni si vezmou šaty do A, tak zbytečně vlastně přidávají kila jakoby i těm ramenům, celé se to nějak zdeformuje. Takže rovné šaty, velmi, velmi vhodný střih pro typ postavy trojúhelník na špičce. Je spousta šatů pro tento typ a můžu doporučit vřele značku Monary na typ postavy trojúhelník na špičce. Tam vyloženě vidíte, že Monary většinou, pokud nemá definici v pase, tak dělá právě pro tyto ženy perfektní šaty. Takže to jenom, abyste se v tom trošičku vyznali. Jinak za mnou už vidíte značku Kira a o té si povíme za chviličku. Thank you.
úžasná a báječná Kira. Proč báječná? Protože vy všechny ženy, které máte tvarované postavy, vy všechny ženy, které jste prostě v pasti, že na vás nic není nikde, že se nemůžete hezky obléct, že to je nespravedlivé a tak dále, tak pozor, asi chodíte do špatných obchodů, protože my dokážeme obléct jakoukoliv postavu krásně, skvostně, tak, aby jsme zdůraznili její krásu a potlačili, co třeba úplně nechceme, aby šlo vidět. Ideální kousek na horké pární letní dny, teď, co nám tady vlastně začalo v České republice, tak je tento svetr. A vy si řeknete, jej Damane, svetr, to snad není možné. Je to možné, protože je ze lnu. Ta příze je lněná, takže ať už si vyberete verzi v kyml nebo v granátovém jablíčku, tak uděláte velmi dobře. Dáte si jenom tělové spodní prádlo a vlastně ono skrz to nejde vidět. Takže i když chcete krýt páži, tak je to velmi chytrý fígl na to, abyste dýchali, abyste nemuseli mít jakoby bez rukávů kousky. A nebudeme si vůbec vykládat o tom, že je to šmencovní, že je to vlastně sexy trošičku. A tento svetr se dá pak vynosit i na podzim, když vlastně pod něj podvléknete tílečko, topík. Tady už ho mám podvléknutý přes model svetru číslo 2 a tím je kardigen, kdo by třeba nechtěl ten přes hlavu. I když já si myslím, že on umí krásně ubírat věk, protože je to takové to ležérní. Ale tady máme kardigen, který nám krásně vertikálně prodlužuje postavu do výšky a také ho máme ve dvou verzích, to znamená kejml anebo granátové jablíčko. Když jsme se dneska bavili o postavách, tak musím zmínit svoji sukni, kterou mám na sobě, protože sukně, kterou máme teda opět ve dvou barvečkách, pasová sukně, která je ale z dílu, je neskutečná. Dílová, dlouhá sukně, tady nebyla ani nepamatuju. A je to velká škoda, protože všechny ženy, které mají typ postavy tvarovaný pás a boky a chtějí je trošičku jakoby vyvážit, tak tyhle ty typy sukní jsou velmi, velmi pěkné. Těch stylingů na sukně tohoto typu je hodně. Já doufám, že se nám podaří ve videích ukázat aspoň jich malou část. A ať už si vyberete verzi v té kejml, anebo tady v tom granátovém jablíčku, tak budete určitě spokojená. My vám rádi změříme pasovou linii, která je tvarovaná, takže je dobré si to nechat změřit i boky, abyste to fakt měli padnout, jestli nekupujete zbytečně třeba velkou a nejezdí to tam a zpátky. A já vám ještě ukážu, než bych se tu chtěla obnažovat, ale je tam vlastně součástí, je takhle všitá tahleta partie, která zabraňuje tomu, aby prosvítala ta sukně, takže spodnička, ideální záležitost, prostě nebude v ní prostě horko v té sukni, protože všecko je to z přírody. Když se bavíme o tom, co k sukni nahoru, tak mimo tento svetr a topík, tady ještě máme klasické tričko s krátkým rukávem. Pozor, opět budou s vámi ty kousky dlouho, protože jsou velmi kvalitní. Rovný střih, krásný kulatý výstřih a vlastně ten rukávek tak, aby kryl paži. Kdo chce něco víc dramatického, tak zvolí halenko tričko, protože on ten materiál pruží, ale vypadá jako halenka. Takže zase takový styl spíše na Asii, výstřih a přinechané rukávy jsou součástí střihu. A je nutné zmínit tyto zavazovací opasky z kůže, které jsou vlastně součástí celé té kolekce. Tady máme šaty, které zase s páskem mohou nosit ženy tvarované, bez pásku mohou nosit ženy právě typu postavy jablíčko, tak aby skrly partii bříška. Samozřejmě, kdo by to chtěl nosit otevřené jako kardigen, může. Dají se tam ty rukávy nechat takhle dlouhé nebo zkrátit. Je tam spousta možností, co s tím dělat. Takže to je kousek, který já osobně úplně zbožňuju, protože je mladiství, je jiný, je zajímavý a můžete ho takhle dozdobit tím páskem, ať už si vyberete ten béžovější pásek, anebo tenhle ten vyloženě červený. No a poslední věc, kterou já musím ukázat, protože to je moje oblíbená kombinace, protože je svěží, zajímavá, jiná. Máte tady marínu? Milujete marínu, milujete proužky. Já miluji tyhle proužky, protože je to jiné, je to vlastně takový ten trošinku neonek s jemnou bílou, Véčko len,
a k tomu sukně, která prostě ubere kila, i když je to plizovaná sukně, dá se skvěle smotat do ruličky a můžete ji vlastně vzít na dovolenou. Zůstane takhle, jak je, můžete ji nosit leta, ta prostě zůstane pořád tak, jak je. No a tato kombinace, no řekněte, to je prostě skvost na opálené kůži, to je nádhera. No a tímto se s vámi rozloučím. Já vám přeji nádherné letní dny. Užívejte sluníčka, užívejte každý moment, dejte si něco dobrého na jídlo a ať se máte co nejlépe. A my se spolu uvidíme příští čtvrtek v 18.00 opět YouTube Móda bez Mola La Gabriela. Tady někde teď lítá odběr, takže budeme velmi vděční za to, když budete sdílet nebo odebírat náš kanál. A na www.lagabriela.cz teď aktuálně najdete celou tu kolekci, která je za mnou. Mějte se moc fajn. Naschledanou.